Běhy jakoby alespoň zdánlivě postrádaly logiku, jako třeba ten následující případ, případ z Florence. Měl to být romantický víkend ve dvou. Ráno po svátku svatého Valentýna vyrazila mladá milenecká dvojice z Bratislavy do našeho hlavního města. Čekali je tři krásné, ničím a nikým nerušené dny. Domů si chtěli odvést nevšední zážitky, což se jim splnilo. Bohužel. Florence 13:30. Na nádraží přijíždí autobus, který před více než 4 hodinami vyjel od našich východních sousedů. Za jeho volantem samozřejmě nesedí Josef Beck jako ve známém filmu, ale o jeho pověstné čepici Beckovce dnes ještě řeč bude. Tady je vidět příjezd autobusu ze Slovenska, ve kterém měl poškozený společně se svou přítelkyní. Tady je vidět příchod první dvojice z těch podezřelých a přesně za nimi potom, respektive odstupem několika metrů, tady už je vidět, že spolu komunikují, odstupem několika metrů přijde další dvojice, která vlastně ten samotný útok provedla. Tady je opět vidět, že spolu komunikují, tenhle popožené. Autobus zastavil. Slovenský páreček si pobral svá zavazadla a vystoupil. Poté, co se prodrali chumlem lidí čekajících na zastávce, zamířili k východu. Jejich zamilovaný víkend v Praze právě začínal. Ovšem, jak rychle začal, tak také skončil. Takže tady je vlastně ten autobus slovenský, je zpětně zrcátko toho slovenského autobusu, který přijal, zastavil, tady z něho vystupují lidi. S tím, že tady se objeví ty útočníci, kteří vlastně projdou až směrem sem. První dvojice projde tím nástupištěm, pokračuje dál. Druhá dvojice se tady zastaví. Tady je ten poškozený, tady dochází k tomu útoku. Během toho útoku mu útočili celou dobu na hlavu. Podle poškozeného měl jeden z nich minimálně v ruce boxera, to bylo jediné, co si všiml. Druhý útočník se k němu okamžitě přidal a začali mlátit 35-letého Slováka hlava nehlava. Jeho přítelkyně jen nevěřícně koukala a nechápala, co se to vlastně děje. Takže tady je znovu vidět průchod první z dvojice a hned jsou následovány druhou dvojicí útočníků. Tyhle ty dva to provedli. Vlastně bohužel zůstali mimo záznam, tady je poškozený. Zůstali mimo záznam. V podstatě v tomhletom úseku došlo k tomu napadení. Tady už vybíhá přítelkyně poškozeného, tady to sledovalo pár lidí, to vidělo. Tady už jsou útočníci. Ten útok byl velmi intenzivní. Všechny rány směřovaly na hlavu. Podle toho, jak to vypadá, tak zřejmě útočníci to nedělali poprvé, respektive asi mají za sebou nějaký, buď to umí bojové umění, nebo boxujou, nebo něco takového, protože všechno směřovalo na hlavu, bylo to v rychlém sledu a ten útok trval jenom pár vteřin. Při útoku násilníci zvolali heslo Antifa Praha a proto vyšetřovatelé spolupracují s kolegy zabývajícími se extremismem. Napadený pracuje v bezpečnostní agentuře a tak svým zjevem budí dojem drsňáka. Možná i proto jej to stálo jen pár stehů. Tak útok sledovalo několik osob, kteří vlastně vystupovali z toho autobusu, protože stáli vlastně přímo proti tomu, tak museli celý ten útok vidět. Přesto všechno tam nikdo nezasáhl. Z toho důvodu si teda myslíme, že někdo bude svědkem celé té události, kdo může líp popsat ty útočníky a identifikovat je. Útočníci museli vědět autobus, kdy přijede, čas příjezdu a hlavně šli vyloženě po konkrétní osobě, čili museli mít nějaký tip dopředu, o koho se jedná. Mohlo se stát, že poškozeného si s někým spletli, a to i vzhledem třeba k tomu oblečení a k tomu výzoru, jak vypadá. A jak vlastně vypadají útočníci z pražské Florence? Jeden byl menší, druhý byl větší postavy, oba dva byli oblečení v tmavých oblečeních. Oba dva měli nasazené kapuce, aby jim nebylo zřejmě vidět obličeje. Jeden z nich byl výrazně menší, podle fotky to vypadá, že by měl i velmi hubený obličej. Ten druhý je vyšší a výrazně silnější postavy.
druhá dvojice, což byli ti přímí útočníci, kteří tu akci provedli, tak jeden byl opět menší, druhý větší. Ten větší měl na sobě výraznou červenou čepici, kulicha, zase měl tmavé oblečení, ale neměli na sobě kapuce. Druhý z útočníků té menší postavy měl na hlavě takzvanou bekovku, asi světle šedivou, opět tmavé oblečení, nějak se nemaskovali. Rukověď kriminalistiky, extremismus, symbolika extremistických hnutí. Tak to je literatura, kterou nenáhodou čte Ivo Pisarský, odborník na extremismus. Přeji vám dobrý večer. Dobrý večer. Spolu s námi jste se teď díval na tu reportáž. Tak to extremisté normálně útočí? Za dobu své praxe jsem se s takovou metodou útoku ještě nesetkal. Většinou to vždycky bývá tak, že většinou anarchisté teda, jak se říká, antifašisticky smýšlející, útočí proti hnutí nebo členům hnutí, sympatizantům hnutí skinheads tak, že si většinou domluví někde nějaké schůzky během bitevní pole, během meetingu, když mají tady tahle hnutí, když má své takové, jak jsem říkal, meetingy. Tam si někde na ně počkají, pokud to není přímo otevřená nebo nechtějí otevřený střed, tak si vždycky někde počkají a v souvislosti tady s touto činností potom se snaží nějak zaútočit. Ale tady, pokud jsme viděli útok v Praze, tak to se nedá s ničím srovnat, zatím poznaným. Během toho krátkého útoku ti útočníci zakřičeli Antifa Praha. Proč se takto verbálně projevovali? Tak to většinou takové pokřiky používají anarchisté. Jo? Oni jsou vlastně protifašisticky zaměření, tím pádem nahlas vyřknou většinou tady tyhle hesla. Zakřičí, ne? Nevyřknou, ale zakřičí. Má to být odstrašování nebo propagace jejich smýšlení, jejich extremistického hnutí? Spíš tak náležitost k té skupině nebo k té organizaci. Proč si extremisté tak vlastně oblíbili projev násilí? No, protože tady trošku důrazněji snaží se docílit svých cílů tady tímhle. A je rozdíl mezi tím extremismem pravým a levým? Ano, samozřejmě. Pravý extremismus, ten dává do popředí čistotu bílé rasy. Bílou rasy se snaží propagovat, a když to ten levý extremismus, ten zase, aby byli všichni v pohodě, všichni rovní, žádné násilí, prostě takovou spíš pohodu by chtěli, bez rozdílu. Na stránkách ministerstva vnitra jsem se dočetl, že v právu není pojem extremismus nějak definován. Zejména v souvislosti s rasově motivovanou trestnou činností se můžeme ovšem setkat s pojmem extremistická trestná činnost nebo trestná činnost s extremistickým podtextem. Jak to pozná soudce? Soudce především vychází z materiálu, čili ze spisu, které má na stole. Tam jsou jasně definované podle zákona znaky skutkové podstaty tohoto daného trestného činu, který vyhodnotí i na základě znaleckých posudků. Takže je zřejmé z toho spisu nebo z toho spisového materiálu, že se skutečně jedná o extremistický trestný čin. A jsou to znaky samozřejmě přitěžující ten trestný čin. Přihlíží se na to už trošku jinak, než kdyby to bylo jenom holý paragraf tohoto daného trestného činu. Já vám děkuji a vás žádám, jestliže jste některého z útočníků poznali, tak se spojte s policisty na 158. Začátkem března jsme se vrátili k případu ženy, jejíž části nalézali postupně na